jak se tě jelo jako? A jo, dobré, v pohodě, mám fyzičku. Jsi svěží úplně. Já mám energie, ještě nerozdávám. Ty jsi se akorát rozehrál a teď to otevřeš. Jede hovno, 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 jede hovno. Ajajaj. Joši, ty testuješ nový speciální pitbajkový gumy, tak nám řekni, jak se na nich jezdí. Já vám nic neřeknu. Protože to je tajný. Každý vývoj je logicky tajný. To je, jak kdyby, já nevím, vezmu modelový příklad kolegů, jak kdyby Frank Williams šel za Lucou di Montezemolo a ptal se mu, hele, co ty bričky volej na tom Ferrari tvým, co na to říkáš, jak vám to drží? Co mu asi řekne, rozumíš? Jako, je jasný, že dneska tady půlky řežu jenom díky ten gumám, jo? Ale hele, to říkat nebudu, to logicky, že jo? To nebýt toho, tak prostě žádnému chlapovi nemůže být ten, jako používá gumu.